nedělám, já prostě daleko ne. Status, že Jelenček byl volnejk a ty víš, že je 2 minut. Příležitosti slavnostního zahájení provozu požární zbrojnice v Jablonném Podještědí, která zároveň bude sloužit jako detašované pracoviště požárního útvaru v Českých Lípě se stálou službou, čímž docílíme zkrácení dojezdových časů a vlastně i potřeb občanů, kdy bude zajištěna rychlá účinná pomoc v případě požáru, havárií a podobně. Je to v souladu i s plošným pokrytím, který schválila vláda i se zájmy státu. Jinak mi dovolte, abych zvlášť přivítal náčelníka hlavní správy, plukovníka inženýra Vlčka Ladislava, který je za hlavní správu, potom za ústředí sboru dobrovolných hasičů Čech, Moravy a Slezska inženýra Rudolfa Maňouška. Za okresní úřad zastupuje tady doktorka Marie Ševelová. No a v neposlední řadě starostu obce Jablonné Podještědí, kterého bych zároveň požádal, mimo to ještě zástupce pojišťovny, který se podíleli na této akci, ale to s tím blíže seznámí starosta obce. Bych rovnou přišel k věci, požádal bych starostu obce a náčelníka hlavní správy, kteří by přestřihli slavnostně pásku, aby jsme mohli vstoupit do objektu. V objektu se sejdeme na zasedací místnosti, kde vás starosta seznámí průběhem akce a vývojem. Tam je menší tedy občerstvení, pak by se provedla prohlídka objektu a následně bychom přijeli do restaurace na koupaliště. Přivítal jsem vás sice v zadní části traktu, ale tato strana je hezčí, takže teď bych vás požádal, aby starosta s náčelníkem přešli z druhé strany, kde je vlastně hlavní vstup a přetřihli slavnostním pásku a přijeli jsme do objektu. Takže půjdeme, dáme se tady. Kdo bude stříhat, jako? Musíme si každý kousek, jdem si kousek a budeme to prodávat potom? Můžeme, no. Tak si to ještě horší než moje. Takže, hasiči, vláda. Bude dokumentace. Na památku. Na památku. Budou schopni aspoň. Dovolte mi, abych vás i já přivítal jménem města Jablonné Podještědí na dnešním slavnostním otevření nové hasičské zbrojnice. Chtěl bych zdůraznit, že to je pro nás hasiče, protože já jsem taky hasič, tak se mezi ně počítám, takový malý svátek, kdy se teda konečně město dočkalo hasičské zbrojnice. Jak víte, jednalo se kolem toho nejméně 5 let a byly problémy určité s výběrem stanoviště. V samotném začátku, kdy se o stavbě začalo mluvit a jednat, se těžko hledal prostor takový, aby vyhovoval jak hasičům, tak územnímu plánu města. Pak začala samotná výstavba a z prostředků pojišťovny a městského úřadu pokračovala až do konce roku 1992. Vyvstal problém, jak dál.
Podařilo se vám něco, čemu začátkem roku 1993 málo kdo věřil. V této době stálo město před problémem sehnat peníze na dostavbu anebo vrátit 3 miliony korun pojišťovně a práci na zbrojnici zastavit nebo zbrojnici část rozestavenou prodat. Současně probíhalo jednání se správou nové požární ochrany v České Lípě o vhodnosti umístění detašovaného pracoviště právě ve Volném Podještědí. Původně měla být výstavba dokončena do 30. června 1993. Po společném jednání města, hasičů a pojišťovny vyšel jednoznačný názor na dokončení výstavby a následnou kolaudaci do 31.12.1993. Na rok 1993, které bych řekl, byly rozhodující v celé akci po několika jednání, které jsme projednávali s tehdejším přednostou, jak já, tak inženýr Kunc, nakonec se to podařilo. Velký podíl na úspěšném dokončení stavby má i městské zastupitelstvo, které svým usnesením určilo tuto stavbu jako přednostní. Že ne všichni občané města se stavili ke stavbě kladně. Teprve čas ukáže potřebu a nutnost této stavby a jejího využití. Já se přidám za hlavní zprávu tady panu starostovi. Určitě bych chtěl také poděkovat všem, kteří se zúčastnili vlastně na financování a na dostavbě této stanice, zejména městskému úřadu. Uvědomuji si, jakou měl asi nelehkou úlohu, když musel prosadit to financování této stanice v těchto podmínkách, dále v každém případě okresnímu úřadu i pojišťovně, i když samozřejmě v této době už i příspěvky pojišťovny nejsou tak časté jako v minulosti a zejména vycházejí z toho, že ten fond zábrany škody až po zdanění využití pro požární ochranu, tak bych si přál, aby v té budoucnosti se to změnilo. Co si cením a co je nesmírně pozitivní tady na této stanici je to, že vlastně tady spolupůsobí jak profesionální hasiči, tak dobrovolní hasiči. Že tady je vlastně ve skutečnosti deklarována ta symbióza, o kterou se snažíme a bez které vlastně ta hasičina jako taková není možné. Myslím si, že to prostředí je víc než kulturní, vypadají všechny ty prostory velmi hezky, nakonec si budeme mít možnost to zhlédnout při té prohlídce a snad na závěr jenom přání, aby těch úspěšných zásahů bylo co nejvíce a co nejméně těch smutných vracení. Za jeho přístup i to, že jsme se dali dohromady na jaře, že jsme to dotáhli do takového konce. A pokud prostě máme tady občerstvení, tak se nestýďte. Jinak já bych zahájil prohlídku objektu. Prohlížet ještě nebudem, webičky jsou ještě tamhle vzadu, takže kdo máte chuť zakousnete se do skladenu matonka taky. Je to víceméně jenom, abyste vydrželi cestu na koupání. Já, že ty velkonáky jste se přímo hodili, ale udělali nám to, to je pravda, že to udělali. My jsme právě nejbližší pomoc, pokud jsme chtěli Klarovou, měli větší výberec, měli malá vojska, všechno bylo zdaleko. Když udělí, měli tady detašák, pak tam kouří 2 lidi. Mimo má obyvatel, tam bylo asi 6 000. Doxy mají asi tak 4,5 tisíce. Tam je plánovaný jako další, když to vezmeme to plošní pochopí, to je byla jednička, jednička. Vlastně vy jste volného dělat. Ano, my děláme ty slípačce a tady máme ten prostor, to dál skopu. To je ten celý prostor, kde nemáme ani jednu jednotku, kde je nejhorší terén, kde to je rozbánění, my jsme třeba vlastně na letišti po 200 hektarů požár rozsad, který vzniknul tady na letišti v Hračanech, jestli nám dokonce přehod přes silnici, to bylo dost jako náročný. Tady jsme měli rybníky, ale dostat jsme se tím nemohli. Na základě toho jsem potom musí čerpat. Se mohli dostat vůbec. Nevím, třeba do vzdáleností daleko bylo. Je pravda, že u zásahu, pokud jsme byli, tak ta běžná munice, to ty chlapy, někdo tam vystřeluje, sice skvělá ta kulka vypadne, jenom ten prach, jo. Takže okres
opravdu dost. Tady je rekreační oblast, ne? Ano, to je silná rekreační oblast, tam je až 70, dokonce tvrdě až 90 000 lidí v létě, to je sama chatová část, tady starý splavy Borný, kde je jedna rekreačka vedle druhý, to je prakticky město Vestek, samozřejmě ty břehini, kde je tady původní vojenský prostor. Máme nejvíc v celém Českém kraji. Ten spousta je výroba našich kus útvarů, že a tady jsou náhadnice. To je docela slušné. Tračku a sušičku. Už jsme teda přišli na nějakou úpravu, a někdo to neví, že se rozhodně, že tady udělali přímo ještě se to upravit na rovnou, teda se mluvíte nahoru. Vrátek je potřeba pro mě na vytahování a do papy tahají tímto způsobem. No, by tam se dělá ten korček, takže tady dole není spojení. A ty lesti se 45, dohromady skoro 50. Jste rybář, nejste rybář? To je 45, tak jsme vyřešili, že ten žebřík dáme pliškensky. To zase chceme, ale když to uděláme. Když bychom potřebovali širší, ale kolik to má? 3,5. Asi 3,5, protože samozřejmě ten prostor dobrovolný by byl až náš, ale Tak auto je maximálně 2. Takže oni ještě mají Áví, ta Áví zůstane prakticky na náměstí na Praze. Takže to je výhoda přístupního obce, že starosta se rozhodl, že tu zbrojnici starou nebudou likvidovat dobu, takže zůstane ty hasiče ještě tam. Dostane hasičů, protože oni mají si udělali svůj ekologický přívěs a takovýhle věci, tak to vezmou ty tomu. A my taky tady budeme čistější režim, trochu volnější. No, máme tady to, co na úkol nemáme, máme jinou čisté to znamená hasičský. Že to máte? Máme. Jo. Jo. To byla otázka. To bylo ze dne na den, s pojišťovnou, prostě jsme se jeden den domluvili, druhý den jsme jeli. No a dneska zajišťujeme vlastně ten z tohohle akci a na to, aby to všechno klapalo mezi profesionály a dobrovolnými hasiči, aby to fungovalo, jak to fungovat má, ve prospěch našeho města a celého okolí.